Pet Simulator X je strašně moc skemů. Mám tady nějaký další skemy, co se pohybují na Discordu. První tady mám scam link. Určitě z vás někdo dostal link, abyste se připojili na private server nebo dostali nitro. Ale pokud to otevřete, tak o svůj účet na Robloxu přijdete. Doporučuji se koukat na URL a nebo nejlépe na nic naklikat a zeptat se našeho A týmu. Dále tady máme fake middleman. Pokud chcete koupit nějakého peta a vidíte, že je levnej, tak mu klasicky napíšete. Ale když mu napíšete, že chcete jít middlemana, tak ono dopíše, že to není problém. Většina těchto skemrů využívá větší youtubery nebo sellery. Například jsem viděl, že někdo využívá moje jméno na scam. Ten scammer udělá skupinu na Discordu, kde je scammer, vy a jeho scammer kámo, nebo popřípadě on sám na dvou účtech. Proto doporučuji chodit middlemana na mém Discordu a založit si ticket. Dál tady mám něco podobného jako fake middleman. Napíšete si zase, že chcete jít middlemana a on vám pošle Discord server, kde jsou například 20 000 lidí. Smutný je jenom to, že ten člověk si koupil boty na svůj server, aby mohl scamovat. Scam Discord server poznáte tak, že většinou před jménem mají vykřičník, ale také nemusí, tak si raději dávejte pozor. Další video budu dělat na YouTube. Těch scamů je strašně moc a nedokážu vás ochránit všechny. Budu rád, pokud tohle sdílneš a pomůžeš tak svým kámošům, aby nedostali scam. Za mě vše, tak zase příště. Ahoj.